Ahoj, my vás vítáme na našem kanále Máma v Německu a dneska jsem tady bez Kačky, dneska jsem tu s Terinkou a Terinka vám chce ukázat, co dostala k Vánocům za dárečky. Těch dárečků bylo 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, přesně tak. Každá z holčiček dostala 7 dárečků. Tak. Největší radost a dárečkem číslo 1 je tahle krásná lištička. Terinko, viď? Podívej se, Terinčku. Terinka už vám ukazuje něco jiného, a to sice tušku, ale to ukážeme za chvilku. Teďka ukážeme lišku. Takže tahle lištička vypadá jako opravdová liška, nebo takový malý lišťátko. A Terezi se moc líbí. Když ji zváčkne Terezka na zádička, ta lištička takhle běhá, viď? A vydává legrační zvuky. Jako by poskakuje. Ano, a chodí, viď? Ano. Takže to byl vlastně dárček, s kterým měla Terezka fakt velkou radost. A asi jako největší radost. A jsme u dárku číslo 2 a jak vidíte, Terinka připravila panenku. Je to panenka Babyborn, která je vhodná pro dětičky, pro holčičky od 2 let. Ta panenka umí sama chodit, má totiž na těch nožičkách ze spoda takovýhle hejbátka, který teda umožňují pohyb toho miminka. A navíc teda tohleto holčičko ještě umí říkat máma a táta. A já tady mám teda krabici. Ta panenka byla umístěna v této krabici a musí jakoby posilu. Takže máma a táta. Ano, chodit. A pak umí vydávat miminkovský zvuky. A my na tuhle panenku krásnou samozřejmě natočíme pro vás extra videjko s Terinkou, kde vám panenku detailněji představíme. Mně se teda hrozně líbí na té panence to, že má pohyblivé ručičky i pohyblivé nožičky a může normálně sedět. Jinak je opatřena takovou plínkou růžovou z umělý hmoty, není to látka. A je opravdu hezká. Myslím si, že takhle pro malinký holčičky, jako je Terinka, je fajn, protože je maličká a lehoučká. Hopla! A máme tady dárek číslo 3. Dárkem číslo 3 je lodička. Takže tahle nádherná lodička je teda Noémova archa. Takže vlastně si můžete s dítětem vyprávět tu pověst biblickou o té lodičce, o té Noémově arše. Je teda dřevěná. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 postaviček. Ano. Tak tady máme třeba zebřičku. A dvojka je lev. Všechny zvířátka můžete dát do této lodičky Noémovy archy. A samozřejmě také postavičky. To je Jakob. A tady máme Marii. Ano. Přesně tak. Všechny je můžete dát na moře. A lodička už pluje, už se houpe na vlnách. A pokud chcete, můžete také lodičku vzít do ručičky, takhle, viď? A přenést jako košíček. Přílohou je ještě tato jehla. A dítě může, aby zdokonalilo svou jemnou motoriku, může zvířátka navlíkat pěkně na provázek. Navlečeš, pandičku? Tak, super. Hračka je doporučená od 1,5 roku. Samozřejmě dejte pozor, ať se na šňůrce dítě neuškrtí, tudíž my dáváme šňůrku pouze při dohledu rodičů. Tak, super jste udělala, ano. Jednička. A všechno zpátky uklidíme do té naší lodičky. A hopla, Marie, Sloníček, Jakob. Všichni naskáčou zpátky do lodičky. Jakob, no. A tady máme tu Marii. No, to je paní a pán. Tak, jsou krásný, viď?
Ano. A my vám s Terinkou představíme další hračku. A další hračkou, kterou Tereska dostala k Vánocům od Ježíška, byla tahle krásná paleta. Tu jistě všichni znáte, protože já jsem vlastně paletu už koupila klukům, když byli malí. Takže vlastně s tou hračkou jsem byla nadměrně spokojená, tak proto jsem ji chtěla i pro Teresku. Tady máme naši paletku. Paletka je celodřevěná od firmy Beluga. Ano, je v barvě červené, žluté, modré, zelené. Má u sebe takovouto palici a paličkou zatloukáme hřebíky. Hřebíky může dítě samozřejmě i zatlačit takhle, ano. Ano. A Teresce se to moc líbí, to tloukání, viď? Tak, super. Pozor na hlavu. Jo, takže v každém případě Teresce paletka baví, ale musím teda říct, že ještě víc jí baví zamačkávat ty hřebíky rukama. A jsme u další, páté hračky. A Teresko, pátou hračkou bylo co? Tyhle krásný. Ano. Třetí dřevěnou hračkou, kterou Tereska teda dostala k Vánocům od Ježíška, je tento kyblíček s dřevěnými kostky. Je tam teda 100 kusů kostek. Jak vidíte těchto tovarů. Teda ten mostík, střížka a potom teda kostky, úzký a širší. A zde se teda samozřejmě hranice nekladou a dítě může stavět cokoliv. Naše Tereska momentálně nejraději stavebnici kompletně vysype a poté v ní šlape. A uklidíme do kyblíčku zpátky. Teríko, uklidíme do kyblíčku, ano? Ne. Ne? Ne, ne, ne. A hračkou číslo 6 je tato aqua tabulka. Je to taková ta igelitová, měkká tabulka. Vy pomocí tušky, v které máte vlastně vodu, kreslíte. Tabulka vlastně vypadá takhle. Můžete ji vlastně dát kamkoliv na zem. Oni teda prodávají tabulky, které můžete i zavěsit na stěnu. My jsme teda volili tuto, protože může Tereska malovat kdekoliv. A pokud tu tušku teda naplníte vodou a dítě píše, tak poté zůstává teda otisk. Tereska tam nyní vodu nemá, takže tuška nepíše, ale my vám samozřejmě natočíme extra videjko, kde vám tabulku s Tereskou představíme. Posledním dárkem byla tuška, aby Tereska měla jednu tušku náhradní, když se nikam jedna zatoulá, viď? A nebo aby si mohla kreslit třeba s maminkou, s tatínkem nebo s Kačkou, viď? A to by bylo pro dnešek všechno. A my se s váma samozřejmě chceme rozloučit. Mějte se krásně a zase příště. Čusí, čusí. Ahoj. Ahoj. Tento hrníček, který dneska bude teda používat do kočárku. A výhodou tohoto hrníčku je to, že se jídlo z hrnečku nevysype. Protože má, jestli si můžete všimnout, zde takovou gumu, která zabraňuje, aby se jídlo vysypalo. Ano. Takže když tam do toho něco dáte, tak a dítě nemůže jídlo vysypat. Musíte to pouze vyndat ručičkou takhle, viď? Ano, tak. Počkej, tam se dám. Můžeš vyndat. Takže to byl dárček číslo. Praktický hrneček na ven do kočárku. Samozřejmě je to teda výhoda, protože dítě často si věc vysype z hrnečku a tudíž potom vlastně to můžete všechno vyhodit, protože ze země se jíst nedá, že? Takže to je fajn, asi si myslím já. Takže to bych asi možná doporučovala. Uvidíme, jak to dneska užije v létě.